OK, checkpoint. OK, OK, lidi, tak to jsem. Dobře, máme tady teda toho zombíka, jdem po něm, pojď sem ty hajzláte, pojď sem! Čusé, já jsem Ševrinka, dneska do Ševrinko z Minecraftu a dneska se lidi společně podíváme na jednu zajímavou mapu, která se jmenuje Mutant World. Tato mapa Mutant nedávno vyšla na Windows 10 edici Minecraftovou a opravdu hned, jak jsem ji viděl, jak jsem se pál na trailer, říkal jsem, týká se o tom musím natočit, fakt to vypadá luxusně. Tato mapa je o tom, že v podstatě, nevím, jestli to tam bude jakoby nějak ukázaný, ale co jsem tak podle traileru viděl, tak jakoby, že lidi jdou do nějakého snad portálu a když z toho portálu vycházejí nějakého temného, nevím, do nějaký jiný dimenze, tak když z něho vyjdou, tak v podstatě sebou vezmou nějaký virus. Prostě nějak se tam ten virus přichomejtne. A ten virus nakazí celou planetu. A ta planeta je teďko úplně totálně zamořená a všude jsou zmutovaní lidi, zmutovaní nestvůry a vypadá to opravdu luxusně. Fakt jako musím říct, že ta mapa, ta se fakt povedla, těším se na to jak svejň a ty kráso, hned jdem se na to rychle vrhnout lidi. Jdem se na to vrhnout, protože jsem fakt hrozně natěšený. Lidi, pokud se bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, ještě bude 800 likeů, bude to vážně paráda. Nevím, jak dlouhá tato mapa bude, jestli to bude navíc dílu nebo nebude, to se zjistí v průběhu tohoto videjka a jdem se na to rychle vrhnout. Takže my máme na začátek jít tady těma dveřma, který by se měli teďkom dá otevřít. OK, takže otevřeli se sami. Slyšíte už zajímavou hudbu. Jo. OK, zavřel jsi to za náma. Please proceed to the briefing room. OK. Máme jít momentálně tamhle, jasný. Tak jo, jdem tam, uvidíme, co se bude dít. Welcome recruits. I am Dr. Elliot, representing our employer, Mr. Peter Montgomery. A few weeks ago, Mr. Montgomery and I, we opened up a portal to another realm and accidentally let something through. The result, as you are undoubtedly aware, is a virus that is spreading quickly across the world, infecting and mutating the creatures and the lands that they inhabit. These regions have been evacuated. The infection monster, by the way, continues to spread. We need to stop it before it's too late. Myself and the other scientists here at this facility, we're working on developing a cure, but we're missing several key ingredients. Now, unfortunately for you, these ingredients can only be found inside the infected areas. You'll be dropped off there by helicopter, where you'll then search for them. A base camp has already been established at each location to monitor the spread of the infection and to provide shelter for our scientists. Our intel suggests that at the center of these outbreaks is an end crystal. Be sure to take out the crystals while you're in there, as it will slow down the spread of the infection. Once we have all the ingredients, we can administer a cure to you, and you'll be able to enter at the source and hopefully eradicate the infection once and for all. Good luck, recruit. The fate of the world hangs on your ability to collect those ingredients before the infection spreads beyond our control. No pressure. No, jednoduše lidi. Teďko jste tady viděli všechno, jako co se v podstatě děje. Že oni teda šli do nějakého portálu, nějaký výzkumníci a s tím, že šli zpátky, tak sebou prostě přivezli virus, který prostě se rozšířil po celé teda zemi, jak jsem říkal. A infikuje to všechny zvířata i prostě příšery, jak jste viděli třeba, že zombík, že se přetvořil na úplně totálně zmutovanýho zombíka. Což prostě je neskutečný. Fakt jako, a těch příšer tam strašně moc a vypadá hodně hnusně. No a jediný, co můžeme v podstatě udělat, je to, že půjdeme momentálně do nějakých těch infikovaných zón, který zničíme a získáme tam nějaké ingredience, aby jsme potom mohli z toho vytvořit nějaký lék, který použijeme potom na tu finální část, kde teda je to hnízdo nějaký evidentně. Takže se nebude to hodně zvědavý, kdyby tam dát asi na druhou stranu, předpokládám. Ano. Tak, jsme momentálně tady. Co máme momentálně udělat tady? Toto je teda nějaký začátek. Jo, takže, počkej, máme si dát nějaký difficulty. Normal, nightmare, unlock by competing hard. Unlock by competing normal, takže máme si dát evidentně asi určitě normal, takže dáme si normal, in by the way, ještě něco nám tady psali. Head into the lab, choose difficulty and then proceed to the first infection zone. Takže jo, půjdeme dneska do první infekční zóny, jsem hodně zvědavý, jak dlouho to bude trvat. Unlock by beating all levels, jestli tady se nám něco odemkne, když to uděláme na epic, a tady se nám něco odemkne, když to uděláme na nightmare, tak to bude docela zajímavý, no a to asi nikdy neudělám. Tady máme nějaký výzkumníky. OK.
Jo, to je ono. V podstatě za každýho, no skoro za každý monstrum, který my tam zabijeme, my v podstatě získáme smaragdy, takovýhle prostě růžový, jo. Což jsou emeraldy, ale jsou to smaragdy tady v podstatě. A za to si budeme muset moc tady koukám kupovat nějaký speciální věci. Třeba nějaký lepší armor a podobně, to bude hodně zajímavý. Na začátek tady máme takovýhle hazmat suit, takže ten si dáme na sebe. Jsem hodně zvědavý, jak budu vypadat lidi. OK, tak jo, tak to vypadá hodně zajímavě. Jak se to hned tady dodalo, ne znova. Emeralds, tady máme teda nějaký info s těma emeraldama, že teda, jo, že si můžeme potom teda dokupovat nové věci. Jasný, to tam teďku vrátím a vezmeme si wooden bed, což teda tímhletím evidentně budeme flákat. A jdeme na to lidi, takže jakou si teda dáme teda první tu zónu. Koukám, že první zóna se jmenuje The Village. Koukám, že těch zón je docela dost, abych se přiznal. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest zón, tady máme The End, to bude poslední. V Endu, oni byli v Endu a z Endu to oni přinesli ten virus. Wow, ok, dobře, jdeme to. The Village. Welcome to the village of Old Ashton. A lovely little place in the spring. Wow. The infection has arrived and transformed some of our ghoulish friends into hulking behemoths. So, be careful. Get the redstone and destroy the crystal quickly as you can. Dobře. Máme získat redstone. Máme získat, počkej, koukám, že máme zničit end crystal, který je veprostřed, na konci teda evidentně, a přinést 5 redstone dustu na ten extraction point na jejich tý helikoptéře. Ta helikoptéra vypadá taky super, jak je to vymodelovaný, to je paráda. Tak jo, jdeme na to, jdeme teda bojovat s příšerama, ty kráso. Jak mám jít odsud, asi evidentně tím vchodem, že jo? Tak, už jsem to tady otevřel, paráda, jdeme tady tudy. Dobrý den, hoši, jak se máme? Jak teď ten cápek, jak má, že jo, tu roušku, ne? Já jsem si myslel, že má každý z nich roušku, ale on jenom tamten, no nevadí. Hele, tady mám nějaký zbraně, můžu si je sebrat? Nemůžu, to je škoda, hej, no nevadí. Hele, teď koukám, že dokonce mám ještě i truhlu s Andrew, ale tak kašl na to, jdeme ven. Lidi, ten zvuk, všechno možný, to vypadá, to zní hrozně luxusně. Hele, máme tady první infikovaný, ty kráso, tak jdeme zabít. Máme tady mini zombíka, který ho teda máme evidentně asi zabít. Hele, máme z toho smaragdy, máme smaragdy, paráda. Paráda, už tady zabijeme teda první zmutovaný lidi, nebo zmutovaný jiný. Hele, tady koukám dokonce i smaragdy, máme v nějakých čestkách různých. Já se za sebou zavřu, kdyby náhodou další cápek. Běž do háje, hele, redstone. Tak jsme získali první redstone, paráda. Je něco schovaný, nejde nic schovaný. Musíme prostě hledat všude. Musíme hledat teda, jak koukám i v barákách, tak musíme hledat úplně totálně všude. Takže, ještě si chci kouknout, tady evidentně, no tady nic evidentně není. Hrozně se mi líbí, jak je to natexturovaný, což to i tady na tu oblohu, jak to je úplně udělaný, úplně jiná customizovaná obloha. Fakt to vypadá parádně. Tak, a co máme tady v tom? Další smaragdy, paráda. Půjdeme dál. Půjdeme dál, ok, slyším tady nějaký další kamarády. Dobroš, jeden mrtvej, tebe zbiju hned. Musím se dát pozor akát jenom na to, aby jsem si teda nezničil tu pálku. To by nebylo moc dobrý, kdybych tady chodil bez pálky, to by bylo fakt na prd. Z něho žádný rudy teda nepadnou, což je teda fakt na prd. Tady nic koukám. Jinak by the way, pokud se ptáte, pošlej furt nejsou ty zmutovaný zombíci, co jsem vám ukazoval na začátek tam, jak tam byli, tak to z toho důvodu, že v podstatě každá ta zóna má svoje vlastní a čím postupujeme dál, tak v podstatě další redstone máme, paráda. Čím postupujeme dál, tak tím ty zombíci a nepřátelé zmutovaný budou silnější a horší. Takže prostě já si myslím, že v další zóně třeba budou úplně jiný nepřátelé. Tady máme na začátek prostě takovýhle lehký zmutovaný zombíky. Třeba to je taková ta první fáze té mutace, víte co? A potom se vám odemkne nějaká jiná, že jo? Nebo prostě chápete to, ne? Dobře, tady máme teda už docela dost těch smaragdů, což je fakt paráda. Na to si potom, za to si potom můžeme nakoupit docela dost nějakých těch vylepšení, ale uvidíme. Takže pokračujeme dál zatím. Nevidím tady žádnou skrytou čestku, což jsem teda rád. Oh, ok, checkpoint. Oh, ok, ok lidi, tak tohle jsem. Dobře, máme tady teda toho zombíka, jdem po něm, pojď sem ty hajzláte, pojď sem! Neměl bych možná tak rašovat, protože se zadudou další. Ale ty krásové, ten je hustej.
Šuš tady, jak je obří. What, kámo, běž do háje. What, on mě vyhazuje. Hát, on to je Iron Golem přetexturovaný, ale i tak je to hustý. Wow, kámo, běž do háje. Já musím zmátit a díky bohu, že... Oh, je po něm. Díky bohu, že mi teda skoro nic neubral, to jsem teda jako rád, jo. To jsem zas rád. Tady máme další čestku, tak ji rovnou vezmem. Podle mě tam bude redstone. A tak ne, tady smarag další. Takže máme smarag. Teďko těch zombíků tady čím dál tím víc. A hlavně ta zóna mi přijde, že je daleko víc taková poničená, infikovaná. Vidíte to vy sami, že tady najednou máme takovýhle prostě černý bloky a... No prostě nevypadá to dobře, jo. Když si to tak jako prostě vezmete. No a já už jsem teda přišel o... první zbraň, jo, takže to jako není moc dobrý, ty kráso. Běž do háje. Ještě, nice. Takhle, tyjo, tamhle, jak je to infikovaný, to je fakt hustý. Lidi, já půjdu se kouknout tady nahoru, protože na 100% tady bude nějaký ten menší parkour. A musím se dostat tady někam nahoru? Ne, jo, česká je tady, hele, Rudit další. Paráda, máme teda 3 redstony. Ty taky pojď. Good, mám z tebe nějaký smaragdy a pokračujeme dál po cestě, ty kráso. Máme další tu čestku a další rudit. Takže potřebujeme jeden a musíme zničit jen ten end portal, nebo ne, co tam bylo, Nether Star, tam by tam měla být, nebo co takovýho. Checkpoint, paráda. No, hoši, vás tady je, ty kráso, to není moc jako dobrý, to se mi moc nelíbí, ale tak... To půjde, já tomu věřím. To půjde, hele, počkej. Tudy, čestka, smaragdy, nice. Počkej mě, kamaráde. Neboj se, dobrý, další smaragdy. Jinak už tady teda nic nevidím, takže můžeme jít rovnou dál. Pojď sem, kamaráde, pojď sem. Dobroš, zabil jsem ho. Rychle vlez dovnitř, dobrý. Nepotřebuji, aby mě ten obří zombík začal zase mlátit, ale smaragdy. Úžasný, nebo něco nahoře, potřebuju ještě, wow, kámo, pozor. Dobroš. Ty, ta hudba je hrozně creepy, ty kráso v tom. A neříkejte, že ne, já mám hrozně pocit, že tady prostě, že to je totálně celý infikovaný a že je nějaká pohroma, prostě úplně totální mám pocit z toho. Schválně napište, a poslední restom, napište do komentářů, jak se vám jako ta atmosféra líbí, ty mapy. To je fakt paráda, ještě k tomu takovýhle monster, když na vás útočí, hej. Tak pojď sem. Dělej, umři. Kráso, jak mi ubírá, ne? Good, další smarag, když z něho mám. Hele, já půjdu asi rovnou na ten end crystal, ne? Place 5 ingredients here. Ok, pět ruditů se máme dát. Ingredients collected, paráda. Takže můžeme jít nahoru. Nebo, no, já to tady prohledávat už nebudu. Jdeme nahoru, jdeme to zničit, jo? Mám tady ještě dalšího zombáka, takže ještě dostanem. Good, další i ty, smaragdy jsem dostal. No a jdem to zničit. Dobrý. Zničili jsme krystal a přistála nám tady helikoptéra, takže jdeme teda rychle do helikoptéry. A jdeme odsud utéct. Paráda. Tak, dostali jsme se teda domů a máme to teda přinést nějakému doktorovi Elliotovi. Utility keeper. To jsou ty keeperové jenom, tak počkej, tak to možná bude tady někde, ne? To jenom tady jsou ty rekruti. Tady máme Elliota. Aha. Star from the beyond. Já jsem asi degeš, lidi, já jsem to tam asi nechal. Trošku retard, protože já jsem tam evidentně ten bonus, který jsme si mohli vzít, já ho tam asi fakt nechal, na féra. Jsem mohl dostat nějakých 16 smaragdů. To se mi jako moc nelíbí, ty kráso. OK, tak to jsem asi neměl udělat, prostě teďko ty kráso, já musím sehnat dalších 5 redstoneů. To jsem neměl dělat, že bych měl tady se vrát, že bych měl jít momentálně sem.
Ne, já to nechci rád se jít znova, boha! Okej, lidi, nějak jsem to tady teda jako prorašoval, ale stejně, teď jsem to zničil. A žádnou nedrstáru jsem nedostal. To je fakt divný. To je divný, takže okej, nebudem to řešit, prostě jdeme radši odletět a jdeme teda na další misi, jo? Ještě uděláme teda jednu. Uděláme ještě jednu misi a já tady jenom teda si zajdu pro nějaký lepší věci. Tohle jsou teda ty základní, tak potom tady máme teda combat helmet. Combat chestplate, combat leggings, boots, ok, protože je spec ops dokonce, ty krásné věci. No, já mám teda osobně, abych se přiznal, docela dost poničení, takže já si vezmu spíš novej gear. Tohle to dáme teda do háje, vezmu si teda novej gear. A já si spíš vezmu možná nějaký lepší meč, něco takovýhle. Hele, tady mám dokonce trident. A za 40 si vezmu diamantový meč, jo? Vezmu si diamantový mečík a bude to paráda. Good, ukáž jak vypadá, ok, to je paráda, ok, jdeme se do toho vrhnout, jdeme teda na další misi, jdeme do mainu, takže jdeme do nějakého dolu, hej. Aha. Jo, takže tentokrát musíme získat 5 zlatých nuggetek a samozřejmě zase zničit End Crystal, že jo. Takže jdeme se do toho vrhnout a hlavně teda Cápek říkal, že teda, no, že tam jsou prej nějaký mrtvoly, takže to nebude jakože moc dobrý. No, já už to vidím před sebou, ty kráso, čuš na to. No do háje. Běž do hajzlu, takže to jsou skeletoni teda zmutovaný momentálně dneska. No dneska, tentokrát to jsou zmutovaní skeletoni. Tak pojď, kámo. Dobroš, získal jsem z něho 43. Můžu něco dělat tady? Nebo tady byl nějaký bonus? Aha, zlatý nugget. Paráda. Přemýšlím nad tím, že možná ještě budu muset jít tamhle nahoru. A já doufám, že nebudu muset, protože se mi tam jakože znova zase jako nechce, ale radši to zkusím, jo. Radši tam půjdu, aby se neřeklo, já už to úplně totálně vidím, že bych tam stejně musel. No jo, jenže já jsem teďko momentálně tady a já se tam jakože nemůžu skoro vůbec dostat, protože... Víš jo, můžu, už jsem tady, ale počkej. Žádný bonus, nic tady není, takže jsem sem šel úplně zbytečně. Whee, jo, paráda, šel jsem sem zbytečně, nádhera. No ale ne, aspoň jsme to tady takhle krásně oběhli, nemusíme tady vylejzat, no tak budeme muset vylejzat, dobře, tak to vylezeme tady nahoru. Bože můj, pak degeš, neumím ani parkour, nic prostě, ok, mám tady dokonce smaragdy, paráda, bereme smaragdy, užijem si to, dobrý, a zkusím se kouknout, jo, zabijeme hlavně tyhle ty cápky, posem kámo, dobroš, další smaragdy, potřebujeme se kouknout tady do těch vozidel, jestli tady nebudou nějaký třeba čestky, hele, tady máme, gold nugget, a ještě se chci kouknout sem tady do tohohle vozidla. Nikdy nevíš, jestli tam třeba náhodou něco nebude, hej, ale předpokládám, že asi tady nic nebude, jedině, že by se na to musel vyskočit z jiné strany, jako by se zhora, že bych na to musel seskočit, takže já se spíš ještě kouknu. Tebe taky si tady seberu, pojď sem, kámo. Dobrý. Mám další nuggety, no nuggety, mám další tyhle ty smaragdy. A nevím se teda kouknu, jestli tam teda něco najdem. Good. Ten cápek jde za mnou, dobrý. Co tady? Tak co, je tam něco? Aha. Takže zase zbytečná cesta. Paráda! Úžasný! Ale tak nevadí, hele, šup, to seber a jdeme teda dál. Sice jsem tady nevyzabíjel všechny, ale mi to nějak ani extra nevadí, protože smaragdu máme fakt jako dost. OK, tak to jde pěkně nechutný. On nemá hlavu, lidi. Já se k němu ani nemůžu dostat, vtf! To si děláš srandu, kámo, já se k němu nemůžu ani dostat. Ale jsem aspoň na checkpointu, nepiš do hajzlu! Jak tě mám zabít? Pojď sem! Kámo, jak ho mám zabít, to si děláš legraci, ne? Když neustále po mě střílí, jak to ani nejde? Pojď sem! To nejde! What the fuck?
to sakra je, lidi? Hele, nikdo tam zabil, paráda. Protože evidentně on vystřelil po něm. Na nějaký skeletonovi, takže super, aspoň něco. Hej lidi, ty skeletony mě začínají docela dost triggerovat, jestli to, jestli to nedodělám, tak si koupíme příště luk, jo, ale já si myslím, že to doděláme, jo. Šup, další zlatý nugget, takže máme 3, ještě potřebujeme 2. Paráda, no. Ale ten luk si budeme muset koupit, to vám říkám na férat, prostě to budeme, proti těm skeletonům to prostě budeme muset. Tohle je fakt hrozný, ale smaragdy dej mi, dobrý. Další, ježišmarja, pod sem kámo, zmutovaný cápku. A ten jak ten byl cápek předtím, jak byl bez té hlavy, to byl fakt nechuťárné jako. OK, další smaragdy. Kouknu se zatím, jestli náhodou tady nebo nějaký bonus. Žádný bonus tady není, což je škoda. To je fakt škoda, že žádný bonusy třeba takhle schovaný nejsou. Já bych prostě hned všechno bral. Dobroš, takže jdeme dál. Tady, wow, dobrý doly tady jsou. Co máme tady? Další smaragdy. Ještě potřebuju... A, checkpoint. A-au, zastal ten degeš. Běž do háje! A kde je zajímavý, že mi to vůbec nic neobírá, jo? To je taky prostě zvláštní. No tak, jo, trefuju se navzájem. Good. No pojď. No pojď. To se mi normálně bojí prostě. Na féra. Prostě se mě bojíš. A já se prostě, já nemůžu. Tohle je retardovaný lidi. Sorry, toto není normální, že prostě cápek prostě jako po vás střílí prostě automaticky nějaký automatický kuše nebo nevím, co to sakra. Prostě na féra já na něj kašlu, vezmu si tady smaragdy. Ať si po mě stříjí, kdo chce, jak chce, ale prostě toto není normální, hej. To je pak tomu úplně totálně nehratelný, osobně to vám řeknu, jako. Když nemůžete ho ani jednou hitnout. Ha, dobrý, to beru. Prosím, gold nugget, paráda, ještě potřebujeme jeden. Kde bude ještě jeden? Bude za mnou, bude za mnou ten hajzl. On jde za mnou! Pojď sem! Srabe jeden! Počkej, tak se schováme, jo? Půjde za mnou, půjde za mnou, no pojď. Yes! A máš to ty! Fuh. Nebudu zprostej, říkám vám, že nebudu. Dobré, hele, tak teďko teda musíme získat poslední gold nugget. Ten vůbec totálně nevím, pokud nevím, kde sebrat. Což bude teda možná problém, nebo ne, nebude to problém. Ještě jdeme furt dál, ještě jsme se nedostali ke konci. Už zastane ten degeš. Tak pojď, no pojď. Já se tady schovám, no neschovám se! No pojď ke mně, no pojď. No pojď. No dobrý, tak, cajk. Tamhle vidím nějakou česku, možná tam budou smaragdy nebo tam bude gold nugget, tak berem. A je tam gold nugget, paráda. Tam taky ještě česka, to budou smaragdy, tak to se taky určitě vezmem. Šup, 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 díky moc. No a předpokládám, že teďko tady budeme mít asi někde ten end crystal. To ale nevím, kde teda bude, abych se přiznal, to bude někde tady. Ok, checkpoint reached, ok, máme tady někde checkpoint, aha, těch smaragdů. Schovej se, díky smaragdy, děkuji ti. Taky další smaragdy, paráda. Ještě gold nugget, já už jich mám 6. Počkej, kolik jsem jich měl sebrat? 5 gold nuggetek. To je divný. Proč mám 6 gold nuggetek, hej? To by mě hodně zajímalo. A tak řešit to nebudem. Hele, tady to zničíme, nebo ještě to nezničíme. Wow, těch smaragdů zase dalších, to se mi líbí. No, zničíme to a jdeme dál, takže čus. Paráda, zničili jsme krystal a jdeme ven. Doufám, že tam nebude nějaký boss nebo něco takovýhleho. Aha. No, já se vlastně ještě žádný ty nuggety nikam nedal, co? Tady se jim tak povalujou smaragdy, WTF. No, tak teď se na to hodně zvědavej. Takže jdeme ven. A tady bude nějaký boss, podle mě. 5 ingrediencí. 1, 2, 3, 4, 5. Aha. Tak ta helikoptéra je tady.
Tak žádnej boss tady teda není, no, já jsem čekal, že se třeba ukáže nějaký bossík. Now, at least that mine there wasn't an underground ecosystem full of prehistoric dinosaurs or some such. You gotta look on the bright side now and then. No. Anyways, thanks for the gold nuggets. This is going to give our cure some brilliant conductive properties. No, paráda. Okej, zase jsme teda nedostali žádný věci, takže nevím jako kam se mi to teda sakra dává, ale okej, nebudem to řešit. Mám teda 2 zlatý nuggety, máme docela, skoro 2 staky máme ty kráso, takže já si myslím, že bychom si mohli koupit nějaký teda nový věci, že bychom si mohli koupit teda luk konečně, máme tady teda dva, mám tady luk a to, a šípy jenom, takže luk, děkuji. A koupíme si dostatek šípů samozřejmě, hele, 40. Já nevím, kolik bychom si jich mohli koupit. 16. Koukám, že už nemůžu si ty koupit ty další šípy. Konečně vyměňte něco jiného. Moc zajímavý. No nevím, tak jo. OK, nebudem to řešit. Hele lidi, já myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo, protože dnešní díl byl docela dost napínavý, hej. Jo, fakt, že jako to bylo jako pěkný. A uvidíme se někdy příště v dalšího pokračování s tímhle mapy, protože ta mapa vypadá suprově. Takže máme se rozhodně na co těšit. Nicméně, mějte se a zatím.